Příběh dvou finančních konzultantů. Nešťastný Michal. Michal je běžný finanční konzultant, který sní o nádherném životě plném úspěchu, krásném bydlení a chce procestovat celý svět. Pracuje v tradiční poradenské instituci a stále hledá svoji životní cestu. Jeho pracovní den bývá nudnou rutinou, kde není šance přiblížit se ke svým cílům. Neustále se snaží obvolávat mrtvou databázi, zkouší nabídnout hypoteční úvěry a pojištění lidem na ulici, obíhá rodinu a kamarády a je ze své situace zoufalý, jelikož nemá žádné reálné kontakty, které by mohl zobchodovat. Jeho pozice ho nutí lidem vnucovat nevýhodné pojistky. Když uzavře pojistku například se starou babičkou, hned se těší, že konečně dostane zaplaceno. Jelikož Michal pracuje na své nadřízené, kteří si berou 70% provizí, je čím dál tím více zoufalý. Nastane situace, kdy babičce pojistka nevyhovuje. Tím pádem ji zruší a Michal bude muset vrátit peníze z provize, které už dávno utratil. Sám ví, že toto není ta správná cesta, kterou by se měl ubírat a že to není jeho vysněný kariérní růst, ale spíše krach. Šťastný Tomáš. Tomáš sní také o životě plném finančních svobod, superautě a cestování po celém světě. Tomáš měl to velké štěstí, že našel oblíbenou práci a potkal svého úžasného kolegu Aleše, který mu pomohl v začátcích práce finančního konzultanta. Tomáš může jezdit na certifikovaná školení do všech bank, sjednávat si schůzky přímo v bankách a má absolutní svobodu v tom, co dělá, a také podporu v Alešovi. Tomáš má radost, protože kromě online zakázek ke zpracování má také skvělé zázemí v realitní kanceláři. Specializovaný tým mu pomáhá s vybudováním sociálního profilu a psaním kvalitních článků do finanční poradny. Operátorka mu organizuje schůzky na míru. Cíleně staví a zdokonaluje svoji pozici. Buduje si tak reputaci a prestiž. Ví, že mu jeho hypoteční provizi, bonusovou realitní provizi a provizi z pojištění nikdo nesebere. Klienti mu sami volají na základě jeho skvělé reputace a hlavně mu důvěřují. Důležité je, že je Tomáš ze své práce šťastný a čím dál tím více se blíží ke svým snům také díky tomu, že má majoritu všech provizí. Jelikož se stará o hypotéky a má šťastné klienty, nemusí se bát, že bude muset peníze vracet. Tomáš pochopil, jakým životním směrem se má ubírat a jeho sny se mu postupně plní. Vykročte také cestou svobody stejně jako Tomáš. Jaké jsou výhody oblíbené práce? Mějte až 2,5krát vyšší výdělek. Provize 1,3% plus bonus 2% plus extra bonus pojištění. Již předpřipravené kontakty ke zpracování. Plná metodická podpora. Získejte klienty přímo z našeho online, realitního, exekučního a insolvenčního prostředí. Certifikovaná školení v bankách. Akreditovaný přístup do více jak 1084 kanceláří ve všech bankách v České republice. Pro více informací volejte naší linku 800 737 313 nebo si nás najděte na www.oblíbenapráce.cz.